Ahoj lidi, zdravím vás. Dneska si zahrajeme hru Stickman Hawk. Jdeme na to. Jo. Vo. No. Tak. Je tak jo, dáme si další lever. Kde jsem? Aha, bylo nada. Yes. No. Jo. Jo, tohle bylo dobrý, tohle jsem rychle vyhrál. Posunu si kamerku. Jo, tak. No, dáme to. Jo, dáme dál. Tak. Yes, jo, jsme tam. Dal jsem to, tak jo. Málem jsem prohrál. Tak. Jo. Jo.
Jo, tohle byl dobrý level. Jo, zrychlíme to pořád. Oh no. To je ono. Tak jo, jdeme. Jo. Tak jo. Jo. Já se napiju. Jenom vydržte mi chviličku. Mám 7-upku. Oh, 7-up. Tak jo, dobrý. Jdeme hrát dál. Ho. Jo, jo. Ha, ha. Wow. Oh. No, tak jo. Dáme si další lever. Jo, paráda. Tak jo, opřeme se do toho. Oh, ne, mami. No. Paketa. Jo. Poradil jsem se s tím. Dal jsem to.
to má? Ne, ještě ne. Yeah. Ho. Počkejte, já jdu jenom zavřít dveře, je tam hluk. Teď se jenom ještě teď si vemu kousek čokolády, tady vidíte, mám čokoládu, si kousek vemu, víte. Vydržte chvilinku. A je dobrá. Já tuhle mám rád. Tak jo, jdeme hrát. Jo, tak to bylo hustý tohleto. Paráda. Tak jo. Koukejte, tady mám takový světlo, vidíte? Jo. Tak jo. Dáme si to takhle. Jo, to jsem vám jenom ukázal tu lampu asi. Tak. Takovou mám lampičku. Tak jo. No, koho zajímá lampička, jdeme hrát dál.
tohle se fakt dobře hraje. Nevím teda komu, ale mně jo. Tak jo. 405, jo, jdeme do levru 405. Jo. Tak jo, opět jsem to dal. No, ale jo. Tak jo. Dobrý, jedem. Mm-hmm.
Jo, to je ta lampička, jak jsem vám ukazoval, vidíte. Jo. Tak jo, dáme ke hře, tohle bylo jenom tak pro srandu, takovej, prostě taková čas. Tak jo. Jo, hrál jsem další level. Thank you.
Tak, jo. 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 Super. Tohle je fakt dobrý, takhle. Tudy, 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 jo. Jo. Jo, dal jsem to. Jo. No. Jo, to jsem prostě. Tak jo, dal jsem to. Yeah. Okay. Jo,
Takého. Hej, hej, jej, no, takého. Jo, wow, takého. Jo. Já se jdu znova napít. Jo. Znova. Co se děje? Tyjo, sakra. Tak jo. Tak už pojď. No, prčec. Jo. Tak jo.
Tak. Oh, jo. Tak to tere. Oh, to je úplně až to. Oh, ja. Oh, jo, čtyři. Tak jo. No tak. Oh. No tak. Jo. Oh. Šmanko. Tak dělej. Jo. Oh, no. Jo. Jo. Tak jo. Okay. Oh. Tak jo. Jo, paráda. Jak jo.
Wow. Io. Tak. Jo. Jo. Jo, já se jenom dám nabíjet telefon. Tak jo, dobí se mi to. Tak jo. Wow. Jo, tak už by se to mohlo hnout. Jo.
Ja. Oh Gott. Ja. Oh, ja. Tak, ja, tak. Oh, ja. Jo. Ja. Okay, ja. Ja. Já si dám jinou postavu. Jo, dáme si to, dáme si dinosaura. Oh. To bylo dobrý, jak ten skok. Jo. Yeah. Tak jo, yeah. Yeah.
Genau. Ja. Tack. Okay. No. Takého. To je sakra. Už mi to štvá. Tohle není moc dobrý level. Takého. Konečně jsem se už někam dostal. Takého. OK. Jo. Jo, jo. Nabíjí se to? Jo, nabíjí.
Jo. No. No, jo. Oh. Jo. Tak. Ne. Tam já prostě se tam nesmím, tak. To štva. Tak jo. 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 Jo, dám si ještě jinou postavu. Dáme si třeba... Jo, to dole. Vidíte? Banán. Vidíte, jak se tváří úplně. Jo. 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 Jo.
Ja. Jo, ještě další level a jsem v levelu 500. Už se těším, tak jo. Tak jo. Jsem skoro v cíli. Jo. Jo, dáme si. Mám novýho, tak jo, poslední. Tak jo, u dalšího videa. Ahoj.